Čau, tady je Michal, vítám vás u této krátké informačky a jsem na novém serveru, na kterým začalo poslední dobou hrát poměrně dost lidí, těch známějších youtuberů spíše, a je to server, který se jmenuje Record and Play, a předem bych chtěl říct, že tady na tom serveru nebudu vůbec jakoby točit klasický let's play, ale budou to spíš něco jako je ten náš soukromý server se Zekirem, že prostě třeba jednou za 14 dní, jednou za měsíc udělám takovou informačku, jak jsem postoupil tady s hraním a uvidím, jak to tady různě bude probíhat, řeknu vám k tomu třeba nějaký zážitky, co jsem tady zažil. Je to tady to poměrně známý server poslední dobou, stává se stále známějším a známějším. No. Takže to bych tomu ještě řekl. Na serveru je whitelist, takže mě nepište o IP adresu, protože vám nic stejně nedám, jinak jediný třeba k tomu můžu říct, že server běží na verzi 1.8, webové stránky serveru a facebookové stránky bude tam i v popisku videa, čili... co bych dál ještě řekl. No, tak když jsem tady na tom serveru začal hrát, tak byl jsem tady už včera, tady jsem si vzal struhy, která je tam a tím směrem jakoby za mnou, tam je čistka s různýma věcma, kterou jsem tady někdy našel na trávě, toho se nevšimejte, ale tady to je pro každého nového hráče, který se sem přihlásí, si může vzít tady ty věci, takže už jsem si je vzal a začal jsem tady teda hrát, dneska je čtvrtek 7. května a teď je 7:30 večer, jak vidíte, jak jsou tady nějaký hráči teďka, je to teda server pro Origo a pokud chcete tady hrát, tak si již takhle napište přihlášku tady na ten server a on vám určitě tady, admin je tady Wolftix, snad jsem to přečetl dobře, jestli ne, tak se omlouvám a ten vám když tak na to odpoví, budete potřebovat akorát Skype, tak jo. Čili já se s váma loučím a zase někdy, až tady bude malinko postup, tak se ozvu tak zatím. Ahoj.